Kravařích Novém Dvoře se představili nedílní společníci, z jejich hřbetu je prý nejkrásnější pohled. Máme první ročník jezdeckého dnu, který pořádá právě náš jezdecký klub Nový dvůr Kravaře. Je to první ročník, takže přípravy byly náročné, hlavně je to pro nás premiéra. Předvedené ukázky představily některé až akrobatické kousky v podání zkušených jezdců a jezdkyň. V podstatě je zde ukázka jezdeckých disciplín, ať trezura, parkour, voltage, ještě uvidíme, viděli jsme jigitovku, takže je to takový přehled vlastně v jezdectví, co můžeme vidět. Mnohé pohyby známe z televizních obrazovek z oblasti Divokého západu a proto zhlédnout jen na vlastní oči bylo velkým zážitkem pro všechny přítomné diváky. Jsme nadšení. Opravdu jsme dneska z toho byli velmi nervózní vzhledem k tomu počasí, jestli vůbec někdo dorazí, tak jsme doufali, že aspoň rodiče podpoří naše dívky v jezdeckém klubu, ale opravdu účast je perfektní, takže velmi děkujeme všem, kteří dorazili. Ukázky byly komentované, každý pohyb erudovaně představen. Program pokračoval i dalšími připravenými částmi. I dovnitř záď s partnerem svým předvádí. Bude ještě voltage. Voltage je vlastně takové gymnastické cvičení na jezdeckém koni a dále nás bude ještě čekat dostih poníků a pak bude ještě jedna voltage, takže program bohatý nás ještě teprve čeká. Na to, že byl první ročník jezdeckých dnů, tak to bylo naprosto famózní, velmi dobrá, výborná organizace. Já si myslím, že všichni, kteří dorazili, tak byli překvapeni tím, jak vlastně celý areál opět zkvétá. A já doufám, že to nebyla poslední akce, že to bude taková tradice, která bude každý rok a možná příště třeba i s lepším počasím. Náročnost spolupráce člověka a koně v pohybu bylo navzdory nevlídnému počasí velmi příjemné a zajímavé. Navíc bylo možné zapojit se do charitativního projektu a pomoci konkrétní osobě. Naše první poděkování hlavně patří společnosti Polnost SRO, která vlastně nám umožnila tady tenhle ten program vůbec připravit. A dále teda sponzorů máme několik, takže nerada bych na někoho zapomněla, takže tímto všem sponzorům děkuji. A potom samozřejmě všem členům jezdeckého klubu Nový dvůr Kravaře, dále jejich rodinným příslušníkům a všem, kteří byli ochotní dnes přijít. Navíc přípravy trvaly téměř 2-3 měsíce, takže opravdu zatím stojí spousta práce a rovněž bych chtěla poděkovat i všem, kteří tady vystavili stánky, ať je to Máma Mele kafe nebo zde stánek Guláš, takže všem velké dík. Tato akce se zde konala poprvé a podle zájmu diváků lze říct, že zde byla započata nová tradice. Z Kravař Nového Dvora Radana Doležilová.